Já jsem v životě chtěl se věnovat mladým lidem, chtěl jsem pracovat s mládeží a proto jsem až do vysoké školy, když jsem dokončoval studium v Brně, se věnoval práci s mládeží intenzivně a když jsem se připravoval na státní zkoušky, tak jsem četl Krvavý měsíc na obzoru, tu knihu, která vlastně líčí ten příběh moravských bratří a líčí ten příběh o tom, jak vlastně vznikly modlitby 24/7 a tam jsem zjistil, že ti lidé zažívají neskutečné věci s Pánem Bohem, že zažívají to, že Bůh je živý, že Bůh odpovídá na jejich modlitby. Něco ve mně zacinkalo a jsem zatoužil potom, aby se toho zapojil a začala ve mně růst touha, aby se česká církev, aby jsme tady u nás mohli zažívat takové věci. Jde o to, že církev, nějaká skupina lidí vytvoří modlitební řetěz, lidé se zapíšou někam do tabulky, my to děláme přes internet, každý si zarezervuje svoji hodinu a v tu hodinu přijdou na nějaké místo, modlitební místnost, kterou připraví v církvi nebo někde ve městě a modlí se. Je to o tom, že si najdeme čas a nějakou hodinu ve svém životě věnujeme Bohu a čekáme na něj. A neděje se vždycky to, že bychom prožívali něco zvláštního, něco nadpřirozeného. Někdy je to takové tiché, že člověk prostě neslyší. A někdy, a já se to učím, jenom si sednout a být s Ježíšem. Ani třeba nemluvit a pořád neprocházet tu svoji agendu těch problémů a těch prozeb a těch věcí, které bych s ním chtěl probrat, ale prostě jen tak sedět, jako s přítelem. Vize služby Karavanu je milovat lidi a být svědky Ježíše Krista. Neděláme na ulici žádnou pouliční evangelizaci, ale prostě tam jsme, nabízíme lidem kafe zdarma, ovoce, občerstvení. Lidé jsou zvědaví, povídají si, jsou zvědaví, proč dostávají kafe a občerstvení zdarma a my můžeme mluvit o tom, kdo jsme, čemu věříme a můžeme svědčit, pokud tu máme příležitost. Když sloužíme u modlitebního karavanu, tak to pro nás znamená to, že chceme být venku s lidmi, chceme, aby oni zažili Boží lásku a chceme s nimi sdílet naše příběhy, to, co pro nás Ježíš udělal. Bůh jakoby posílá nám ty lidi ve správném pořádí, ve správném složení, bych řekla. Je to prostě úžasný. To se mi na tom líbí, že to jde tak jako přirozeně a plynule a není to nic nějakého násilného, ale takového, že to prostě vznikne spontánně z té situace a my jsme na tom místě a lidi si nás můžou oslovit. Vzpomínám na setkání s jednou ženou, která šla kolem nás, když šla nakoupit a později nám přiznala, že vlastně ani nic moc nakoupit nepotřebovala, ale že jí to nějakým způsobem táhlo ven a že by tam měla jít. A cestou nás potkala a my jsme se s ní začali bavit a měla velkou radost z toho, že se s ní někdo chce modlit a když se tam s náma posadila a modlili jsme se s ní, tak z ní úplně zářila radost a vděčnost za to, že jsme jí věnovali svůj čas a že jsme se s ní modlili. A potom, protože to byla starší paní a chodila o hůlkách, tak jedni kluci i nabídli, že ji odvezou domů, aby to nemusela nést ten nákup s hůlkama. Takže nakonec ještě vlastně jsme jí mohli prakticky pomoct. Lidí, kteří neznají Boha nebo hledají, tak když se jich člověk třeba zeptá, jestli se může za něco pomodlit, tak jsou tomu jako otevření. Tak mě to přijde jako takový zajímavý prostředek komunikace s něčím, co je nad námi, co nás přesahuje, s Bohem. Procítuju, že to je hodně silný, když prostě člověk si oddělí čas na nějaké místo a prostor, aby tomu místu žehnal. A konkrétně i mě to učí lásce k lidem, jakože se to prohlubuje ta láska, že si vybavuju konkrétně příběh, kdy jsem strávila asi víc než 3 hodiny s 2 bezdomovci. Z ničeho nic, jako jsem pocítila hroznou lásku a ten rozhovor byl jako v hrozný radosti a pokoji a je víc příležitostí, víc se to stane, že člověk vidí prostě Boha jak jedné. Zajímavá zkušenost, kterou jsem měl minulý rok na Unitedu, bylo to, že jsem se tam modlil za nějakou ženu, která tam za mnou teda přišla a pro mě to třeba byla úplně jako obyčejná modlitba, že jsem se fakt modlil za věci, za které jsem cítil, že se mám modlit a ona na konci té modlitby opravdu cítila potřebu odevzdat svůj život Bohu. A to je
to, co se učím já, a to lidé prožívají modlitevní místnosti, že se zastaví v životě a jsou s Ježíšem. A to je setkání, které mění život.